Čau lidi, v tomto videu ukážu vybíjení této čínské powerbanky. To mě půjčil spolužák a údajně by měl mít 20 Ah, nebo přesně řečeno, jak výrobce píše 20 000 mAh, takže já čekám na dobu, kdyby napíšou 20 milionů mikroamperhodin. No ale teďka není důležité a mě by zajímalo, jakou kapacitu má ve skutečnosti, protože velká moc není a nepříjemně ani moc těžká. A tady můžete vidět LEDku, kterou teďka nebudu rozsvěcovat, proč bych tím zkreslil výsledky měření. A já v ní mám zapojené USBčko, což taky může být vidět. A tady mě takto vedou napájecí vodiče do vybíječky. Vybíječka je hlavním tématem tohoto videa. Tu jsem si vyrobil na platformě Arduino a ukážu ji podrobně vevnitř, jak vypadá. Tady je interní zátěž na tomto obrovském chladiči, je transistor, který vlastně protápí energii. Ale pomocí tady tohoto přepínače a těchto zdířek tady můžeme připojit i externí zátěž, jak tu energii využít. A nebo například můžeme baterii připojit jako zátěž a zde na vstup připojit zdroj a zkoumat, kolik energie se do ní ukládalo v průběhu nabíjení. No nicméně teďka to je pracuje s interní zátěží, netopí to tolik, protože to je dimenzované pro 12V akumulátor, takže ten chladič je úplně studený, protože při 5V tu powerbanku vybíjím proudem 0,76A. Tady takto vypadá krabice z druhé strany, tady jsou pak dva vypínače, přesně řečeno dvě tlačítka, kterýma se ovládá zařízení a tady je pak potenciometr, kterým se dá nastavit proud. Tady už můžeme vidět blikající LEDky Arduino vevnitř a USBčko. USBčko mě vlastně přes sériové rozhraní posílá do počítače data a tady můžeme vidět na monitoru naměřená data. Takže teďka vybíjím 9 minut a 8 sekund. Ty sekundy se mění v průběhu toho, jak mluvím. Přibližně každou sekundu to vypisuje. Můžeme vidět, že napětí není úplně 5 V, jak by mělo být. Já si myslím, že to se ztrácí na tom kabelu, protože mám opravdu dlouhý USB kabel. Jak můžeme vidět, tak to smotaný v takovém tochu chvalci. A ty drátky jsou opravdu tenký, takže já si myslím, že to napětí se ztrácí tam. Předpokládám, že 4,3 V to nebude dávat při zatížení pouze 0,77A. A vybím teda kolem těch 9 minut. Teďka v průběhu mluvení to číslo výrazně stouplo. A zatím se vybilo 124 mAh. Takže to je teďka všechno, co řeknu k vybíjení powerbanky, pak samozřejmě natočím ještě další krátký vlog, až to bude vybitý, až budu vědět, jakou kapacitu skutečně má, jdem se podívat podrobněji na tuto vybíječku. Můžete vidět, že je to v krabici od počítačového zdroje a podíváme se dovnitř. Takže tak to teda vypadá vybíječka vevnitř, můžete zde vidět, že základem je Arduino, jak jsem říkal. To tady teďka bliká, je to konkrétně čínský klon Arduino Uno. A pak je zde další deska, kterou jsem už vyráběl já. A na ní můžeme vidět jednak 8 výkonových rezistorů. To jsou tady ty 2W a ty slouží jako bočník proudu. Pokud nevíte, jak to funguje, tak se podívejte na moje video, jak funguje ampermetr, protože tam vysvětluji tento princip, že vlastně když odporem prochází proud, tak se na něm vytváří úbytek napětí a ten já pomocí Arduino měřím. Pak je zde bočník napětí, to je tady tento trimmer a tady tyto další rezistory. A pak samozřejmě relé, které spíná zátěž, to znamená, že když napětí klesne pod určitou dovolenou hodnotu, tak Arduino vypne relé. Dále tady můžeme vidět dvě zdířky, to je teda pro zapojení externí zátěže. Ty jsou tady. A pak je tady přepínač, který přepíná mezi interní zátěží, což je tento transistor, jak jsem říkal, a externí zátěží, kterou můžu připojit mezi tyto dvě zdířky. Samozřejmě musí to být blbuzdorný, protože musíme počítat s tím, že už větel, který mu to dostane do ruky, je úplně blbej. A takže tady ještě v tom smršťovací bužírce 10A pojistka pro případ, že by se zdířky zkratovaly. Tak tady můžeme vidět ovládací panel, tady jsem takto naprasil dva trimery. Použil jsem jako SMDčka to proto, aby když tady provrtám díry, tak abych mohl k těmto mikrospínačům, nebo aby uživatel mohl k těmto mikrospínačům, ale aby se nedostal k trimerům, protože tím se řeší přesná hodnota napětí a proudu. A to jednou nastavím a uživatel by už k tomu neměl mít přístup. Takže proto je to takhle z druhé strany, aby se k tomu dalo přistoupit pouze v případě otevření krabice. Tady pak teda můžeme vidět potenciometr, kterým se nastavuje proud z druhé strany. Takže ta konstrukce není až tak složitá. Je to v podstatě zátěž měřící deska s bočníkama, Arduino a externí zátěž, což tam ale nemusí být. Plus potom tady tyto dva ovládací vypínače. Takže to je z hardwareové části vybíječky všechno. Ještě taková drobná konstrukční věc, protože jsem se poučil ze svých předchozích konstrukcí a když takhle něco dáváte do krabice od počítačové zdroje, tak to opravdu dávajte jenom do jedné části této krabice. Teďka jsem to řekl celkem kostrbatě, ale myslím tím to, jakoby, že ona je takto ze dvou částí. A takže tady na té jedné části by nic nemělo být, protože ono je strašně nepříjemný, když prochází dráty třeba tu druhou částí a vy se pak do toho chcete dostat. Takže vždycky to zamontovat do té jedné, co to jde.
a touto druhou částí to jenom překlopit. To je jenom takový konstrukční detail, protože s tím obrovský problém u transistorového Teslova transformátoru, ten už možná taky znáte z videa, kde právě mě prochází vodiče horní části krabice a tudíž je strašně těžký, téměř nemožný to rozebrat nějak nedestruktivně a něco případně opravit. Takže teďka jsem nějak popsal hardware vybíječky a jdem se podívat na software. Takže díváme se na vývojový diagram softwaru, je to velmi zjednodušený. Nechci to ukazovat přímo samotný algoritmus wiringu, protože bych se v tom ztratil, protože tam je napsaný docela chaoticky přes několik desítek řádků. Například tam hodně řeším, aby bylo přesně měřeno napětí a proud, to znamená nějaké trimovací hodnoty, načítám z těch trimerů hodnoty a pak to počítám podle toho. A pak tam ještě mám všelijaké různé hračky, například aby to samo poznalo, jestli připojím 6V nebo 12V olověný akumulátor, je to primárně dimenzované pro olověné akumulátory, teďka jsem provedl nějakou menší úpravu, abych mohl vybíjet tu powerbanku. A takže teďka si vysvětlíme jenom princip, takže tady můžeme vidět, že toto je celý loop cyklus, to se bude do nekonečna opakovat. A tady pak mám první podmínku, nebo teda cyklus, a to funguje tak, že čtu napětí a v případě, že napětí je nulové, tak se na to zeptám znovu. Takže takto se tady cirkuluje v této podmínce, nic se neděje, dokud napětí není různé od nuly, to znamená, dokud nepřipojím nějaký zdroj, který chci testovat, a teprve až potom se přejde další podmínce, ta funguje podobně, akorát, že se ptá na to, jestli bylo stisknuto startovací tlačítko. Následně tedy po zmáčknutí tlačítka se použije proměna X, kterou nastavím v programu. A dokud je napětí větší než X, to znamená minimální hodnota, pod kterou nechci baterii vybíjet, tak se děje toto. Takže tady máme opět cyklus, ve kterém už tentokrát něco děje. A tady mám vlastně měření času, takže celé toto se děje jednakrát za sekundu, jak tady mám napsané. Takže to je další asi 10 řádků, který tady nechci úplně probírat. Kapacita se tady počítá ale tak, že se počítá právě, jak říkám, každou sekundu. Takže k dosavadní hodnotě kapacity se přičte. A vycházím z toho, že hodina má 3600 sekund. A takže podobně jako když například převádím rychlost. Následně všechno vypíšu v tom tvaru, který jsme viděli na monitoru. Takže napětí, proud, čas a kapacita. A tento cyklus opakuju celý, dokud napětí neklesne pod povolenou úroveň. A poté se všechno děje od začátku, znamená, že opět čekám na připojení zdroje a ptám se, jestli bylo stisknuto tlačítko start. Takže powerbanka je nejspíš vybitá, dopadlo to velmi zajímavě. A to tak, že pořád se vybíjelo, tady jsou takové 4 ledky, tak postupně zasínaly, ale dvě pořád svítily a najednou prostě se to vybilo. A powerbanka přestala dávat energii, takže jsem uslyšel zvaknutí relé a šel jsem se podívat, jaká kapacita se z ní dostala a kolik jsem naměřil. Takže já tady přiblížím takto display počítače a můžeme vidět, že přibližně 3674 mAh energie jsem z ní reálně dostal. Vybíjel jsem jí proudem okolo 0,8 A po dobu 4 hodin a 33 minut a nějaký sekund. A napětí tam vždycky bylo kolem těch 4 V. Tady ještě jsem zjistil, že ledka se stále dá rozsvítit, ale taky už moc nesvítí oproti tomu, když je powerbanka nabitá. Dalším stiskem ledka začne blikat a dalším se zasne. A ještě jsem neřekl, že z druhé strany powerbanky je solární panel, tak to velký. A takže když to dám pod lampu, tak vidíte, že jedna z ledů začala blikat, jakože se akumulátor nabíjí. Samozřejmě v průběhu testu jsem to měl solárním panelem ke stolu, aby to neskreslovalo výsledky.